Aby se snad vešel, ale nestrně dřív. Až bude mít to všechno za sebou, tak tím můžeme nechat. Eva říkala. Ty se dáme jdou vepředu. Eva říkala, to je no, tak strašně úzký, tam se člověk nemůže vejít. Já jsem říkala, nebo tam se snad. Pán Jarko mi nahořešte jako ten zvoneček, aby tam prdy nahoru se probudil, tak nemůže zatazat. A když ho počkej zažívat. Ale když ho tam ten zvoneček zaházej tou mínou, tak k čemu mu ten zvoneček je, prosím tě? To je pro ty hrobě, to musí být nezasypaný. Oni se hrobě už dneska většinou nenasypávají, protože to dává vás práci. Posypávají. Ale tak na věkově, když někoho pozdají zažívat. Dneska se všechno probíhá žehem, že? Vynesete to ven a budeme čekat venku. Tak počkej, tak my se tam někdy musíme naslouchat. To jsou ty píče. Nebojku, oni se tam pronesli, jsou tady v tom široký. Dá se to otevřít. Teď už to zkušujete, že to je dobrý. No, tak počkáš na mě, než se vrátím, nebo... Šestý člověk, tak to vyzkouším. No já nevím, tak se snad rozloučíme, nebo to chceš hned odjet? Že to se na mě podívat, když tak všichni měl. No tak, tady to bude končit tak v 11, tak já tak do 12 snad budu doma, no. Jo? No nic, rozloučit se, tak je to jako takový blbý, ne? Kdybys takhle odjela, nebo jak? Připadá ti to v pořádku? Připadá ti to v pořádku? No, ale... No to já kdybych věděl, nevím. Takže teďko zahybáme doleva, nepaž tu budou doleva.
Máme neboštíka, ty se staráš o boty. Ale mají bylo taky jděte si natáčet někoho jinýho!
Jo. Můžu vás poprosit, já si natočím tu ceduli jenom. Tady mám pěza, kde jsi... No. Ne. Počkej, mi zapálí tu svíčku. Ale, na... Tašku máš pod petičním stolkem, jo? Já vím. Já tam nemůžu, díky. Jo, já to najdu, prosím tě, ale tak já mě to všem. Potřebuji tady stůl a potřebuji tady mít židla, ať se nebudu. Potřebuji takhle, aby si člověk prostě sednul a něco napsal. Nemáme nic jiný, mám pak papíry, tak tady a tam. Tak. Když tak tam dám ještě jedno, že se mi někdo sehne po straně. Tak. Hele,
61 názory. My jsme, teda já jsem z iniciativy Nezákladna, ale spolupracujeme. V rozkvětu u mě začíná. Jo. Také rozstřílo, ať má každý Já jsem taky, to je to můj rád. Maminka dávala triko, to bylo takovej jako to mako, to bylo To geht der Loga um nicht und rot. Und dann gibt es Kalkbär. Ja, das steht für das Bär. Это очень важное заболевание, господа, домой не берите, а то вас не пропустят. Понятно. Авиабилет. Не, не шли к вода, потому что не майкон. Мусишь жить, ведь Ческая интервизия. Zelený.
Svačina. Moje ne, to tady asi nikdo nechce. Tohle je tvoje, Táňo. Tohle je moje, no. Bývalo to ve Vršovicích a...